Ahoj, každý z nás čas od času vyrazí na nějaký ten delší vandr. Ať již na den, týden či na měsíc, vždy budeme potřebovat sebou jídlo. Avšak potřebujeme takové jídlo, které je lehké, výživné a hlavně chutné. A právě v tento okamžik přichází na řadu dehydratovaná strava. Já zde v Batohu mám tentokrát sebou dehydratovanou stravu, kterou si dnes společně připravíme. Na test jsem dostal tyto 4 jídla, jak můžete vidět, 2 z nich už mám snědené, ale něco vám k ním řeknu. Ty další 2 si společně dnes připravíme. Začal bych tady tou polévkou, jejíž přípravu můžete vidět tady v tom dolním rohu. Jmenuje se kuřecí Indonésia a je to kořeněná polévka s nudlemi. Já jsem si ji připravil na delším výletu do přírody k večeři. Byla velice dobrá, překvapilo mě to, že je velmi hutná. Krásně zasytila a byla i zahuštěná. Většina polévek takto dehydratovaných z pytlíku je velice řídká až spíše vodová. Tato byla opravdu dobrá, byla i dobře okořeněná, ale pozor, vy jenž nemáte moc rádi pálivé jídlo, tak této polévce se vyvarujte, protože pálí jako ďas, ale mě to velmi chutnalo. Poté jsem zde měl toto müsli s hrozinkami, jablky a mlékem. Musím říci, že je to opravdu lepší než některé ty ovesné kašle v takových těch malých pytlíčcích. Tady v této bylo opravdu veliké kusy ovoce, semínka, oříšky a byla i dobře ochucená. Avšak, co mi u ní trochu vadilo, byla málo sladká s takovou lehce nevýraznou chutí. Byla dělaná spíše na přírodno, ale vždy se dá dochutit. Poté zde mám další hlavní chod. To se jmenuje naši goreng s kuřetem a rýží. Je to bezlepkové, takže vy, jenž nemůžete lepek, si taktéž přijdete v této stravě na své. Vždy na zadní straně máte takto návod v češtině, neboť Travel Lounge je německá značka, tudíž její popisky jsou i německé, avšak u nás jsou takovéto nálepky s českým popisem, takže na nich máte vždy napsané, co jídlo obsahuje, kolik do něj musíte nalít vody, zda má být horká anebo studená a také jakou energetickou hodnotu vám dá. Mám zde tedy toto naši goreng s kuřetem a rýží a poté zde mám jogurtový desert s lesními jahodami. Tyto 2 si nyní připravíme společně, abyste taktéž viděli jejich přípravu, ale taktéž, abyste měli můj prvotní názor na toto jídlo. Začneme tedy hlavním chodem. Vždy na těchto pytlících je takovýto zobáček, s jehož pomocí si můžete krásně otevřít balení. Samozřejmě odpad si vždy odneste v batůšku, přeci jen nechceme znečišťovat les. Tak a zde už můžete vidět krásně dehydratovaný oběd, který stačí pouze zalít vodou. Mně se již vaří voda, takže si takto z tohoto pytlíku udělám takovouto nádobu. Krásně drží na rovince a hezky se to v ní i míchá a krásně se z toho jí. Avšak já si dám toto jídlo do mističky, aby bylo vidět, jak vypadá. Na toto jídlo je potřeba 300 ml vody, takže si to tam nyní pojďme nalít. Tak a samozřejmě nesmíme zapomenout důkladně promíchat. Nyní takto promíchané jídlo pouze zavřeme a počkáme 10 až 15 minutek, přesně tak, jak je to napsáno na obalu. Samozřejmě mezi tím, než se nám udělá náš oběd, si připravíme i desert. V
podobě jogurtového dezertu s lesními jahodami. Otevřeme ho absolutně stejným způsobem. Kdyby se mi to tedy povedlo rovně. Tak. Vždy na obou pytlících je s obou dvou stran ten zobáček, za který to můžete roztrhnout. Takže i kdyby se vám to nepovedlo z jedné strany, z druhé to můžete zachránit. Tento jogurt má však tu výhodu, že ho nemusíte zalívat horkou vodou a stačí vám studená. Já osobně jsem na tento jogurt velmi zvědavý. Nikdy jsem dehydratovaný jogurt neviděl, takže to bude i pro mne taková malá premiéra. Tak, mám do něj nalít 100 až 125 ml vody. Což by mělo být nějak takto. Možná ještě krapítek. Tak a je to. A tak též důkladně promícháme. Tento jogurt je takto po zalití hned připravený ke konzumaci. Avšak já si ho taktéž nechám trochu uležet, protože si ho chci dát až po mém obědě. Takže abych netřískal zbytečně chutě. Deset minutek již krásně uběhlo, takže je na čase otevřít si náš oběd. Já mám již vcelku hlad, takže se do toho pojďme pustit. Tak, vyleju to do mističky. Je to takováto krásná omáčka s rýží a vidím v tom i kousky masa a zeleniny, což je určitě výborné. Avšak rýži mám ještě na spodku, takže ji tam musím vyškrábnout. Samozřejmě ze všech těchto pytlíků je dobré si vyškrábat jídlo do posledního sousta, protože to opravdu stojí za to a byla by přeci jen škoda vyhazovat něco. Tak a hurá do toho. Mám zde tedy můj oběd. Když ho takto rozhrábnu lžící, vidím zde kousky kuřecího masa, rýže, mrkve, ale taktéž i pažitky. Takže to jdu ochutnat. Dobrou chuť. A musím říci, že je to opravdu výborné. Je to nádherně chuťově dolazené a celý tento pokrm podkresluje curry, které je zde velmi výrazné. Ale je to velmi dobré. Po těch 10 minutkách, co to bylo v pytlíku, se to krásně udělalo a vše je na zkus. Za mě určitě palec nahoru. Já si nyní tento oběd dojím a vrátím se k vám až při dezertu. Co mě u tohoto pokrmu vcelku mile překvapilo, jsou rozinky. Můžete ji vidět tadyhle krásně na lžíci. Dodávají pokrmu jinou a vcelku nezvyklou chuť, ale nemůžu říct, že by to bylo špatné. Je to naopak velmi dobré a celé omáčce dodává takovou nasládlou chuť, která je velmi příjemná a osvěžující. Po nálezu rozinky mi to nedalo a zpětně jsem se podíval na složení jídla a byl jsem vcelku překvapen. Jídlo obsahuje, a teď velmi pozorně poslouchejte, rýži, kuře, ale taktéž krevety, meruňky a rozinky, což mě velice překvapilo, ale musím říct, že to bylo velmi dobré a pochutnal jsem si. Nyní je čas na dezert, takže si ho pojďme dát do mističky a pojďme ho i ochutnat. Mističku jsem si samozřejmě umyl, aby se mi netřískaly zbytečně chutě. Tak. Tak, konečně se jdu pustit do pokrmu, na který jsem
z celé této ochutnávky nejvíce zvědavý a tím je jogurt s lesními plody. Má takovouto krásnou kašovitou konzistenci, takovou tu jogurtovou, takže jdu na to dobrou chuť. A musím říct, že opravdu výborný. Chutí se neliší nijak od klasických jogurtů, které si můžete koupit v obchodě a najdete v něm i takovéto veliké kousky borůvek. Takovéto celé borůvky, které jsou samozřejmě taktéž dehydratované. Za mě určitě výborné. Já bych si možná představil pouze tento jogurt vychladit. Takže pokud máte termotašku, je určitě dobré si smíchaný jogurt s vodou do ní na chvíli umístit. Samozřejmě pokud nemáte termotašku, můžete si svůj pokrm v sáčku umístit do bublajícího potůčku. Zejména ty pokrmy, které mají být připravovány za studena, tím získají novou a lepší chuť. Stejně tak, jako můj jogurt, u kterého jsem po chvíli přemýšlení a převalování sousta na jazyku přišel na to, že je lepší než ty z obchodu. Ano, je tomu tak. Tento jogurt má velmi sladkou chuť, výraznou ovocnou příchuť a jsou v něm i velké kousky ovoce. A taktéž není tak kyselý jako některé jogurty, které si můžete koupit. Avšak pro dnešek to již ode mne bude všechno. Já mnohokrát děkuji za zaslání těchto pokrmů. Odkaz na stránky, kde můžete tyto, ale i mnoho dalších pokrmů zakoupit, máte dole v odkazu pod videem. Já vám mnohokrát pro dnešek již děkuji za pozornost a uvidíme se opět příště. Tak ahoj.